Tentokrát nás v pátečním pětihodinovém speciálu Disko příběhu na KISu čeká magický rok 2000, kde se v 50 největších hitů objevily Gigi D'Agostino, Madonna a nebo třeba Eiffel 65. A mimo jiné je teď naskok v Čechách Lucka Vondráčková a ve svém nabitém programu si udělala čas a přijde do Disko příběhu. Ahoj, těším se na vás dneska, což je pátek, v Disko příběhu Martina Hájka a říkal, že tohle mám říct a že to je všechno. Tak se na vás moc těším, ahoj. I na Velký pátek si budeme hrát 5 hodin z 90. a milénia. Disko příběh Rádia Kiss a Martin Hájek. Už dnes večer od 19 hodin.